Zdravím vás po třech měsících. Sorry, že jsme se tak dlouho neviděli, ale zastihla mě stávka superhrdinů. Přátelé, než vám pustím nový osmý díl, tak tady je sedmý, který jsem natáčel v průběhu března a který měl být vysílán začátkem dubna. V něm jsem se po dvou měsících pocení ve fitcentru Unosport měřil a vážil. Mrkněte se na to, jak to dopadlo. Tak, tohle je má váha. A teď nějaké čísla, kterým vůbec, ale vůbec nerozumím. No a teď jdeme na to měření. Hrudník, neboli prsa, neboli kozy, břicho, teda pas. Možná se zjistil o tom mít pasa? Jo? No jo. Ty brďo, dobrý. No, po dvou měsících cvičení to není špatný. Pokračujeme dále. Boky. Špejle, teda biceps. Stehínka. A nakonec lýtka. Nebo lejtka. No, jak tak na to koukám, tak kromě břicha nic moc změna. Myslím, že na a hlavně a-au jsem od této chvíle dělal pořád. Ten jiný trénink mi dává pěkně zabrat. Ale co bych pro své super tělo a hlavně super trenérku neudělal, že? Jak vypadá trénink superhrdinů, se dozvíte v dalším díle. Tak sledujte www.zevelman.cz, soutěžte a u osmého dílu hoj! Pochválen buď Ježíš Kristus, vítejte u dnešních křesťanských novin. Do Vatikánu přicestoval na návštěvu papeže vysoký ruský představitel Ivan Ivanovič. Popovi dovezl hlavně víno a oplatky. Vítej, jak se máš, Ivane Ivanoviči? Dobře, Pope Popiči,